Nábytková banka slouží od ledna tohoto roku Pražanům, lidem, kteří jsou ve hmotné nouzi, kteří získali třeba sociální byt anebo mají byt a nemohou si dovolit už vybavení toho bytu, prostě na to nemají peníze. Ve střední Evropě se za rok spálí 35 tisíc tun nábytku. Tak nás vlastně jako napadlo, co kdyby jsme ten nábytek nějakým způsobem vybírali od dárců, který už ho nepotřebují, nevyužijou ho, můžou ho dát vlastně jako na účely vlastně pro potřebný. A to znamená, nám sem vozí dárci nábytek, který nabízíme potřebným občanům na území hlavního města Prahy. Pokud můžete začít bydlet, ale chybí vám prostě to úplně nejzákladnější vybavení, včetně například pračky nebo věcí, které prostě potřebujete, abyste si mohli připravit jídlo, třeba jídlo pro děti, tak samozřejmě to bydlení v tu chvíli přestává být funkční. Je naprosto logický, když člověk přijde po celém dnu v práci domů, tak je potřeba, aby si někam jako sednul, konečně odpočinul nohy, aby se měl na čem vyspat. Máme tam vlastně malý rozpočet, aby jsme ten nábytek po případě mohli nějakým způsobem opravit. Jsme schopni vlastně klientům nabídnout nábytek v té nejvyšší možné jakosti. To znamená, že určitě nechceme naše klienty nějakým způsobem odbývat, ale chceme prostě mít jistotu, že ten klient si vybere prostě nábytek, který mu ten několik let poslouží. Lidé, kteří nebydlí nebo na to nemají peníze nebo byli nějaký čas bez domova, tak jsou skutečně nesmírně vděční za jakoukoliv pomoc. A i když je to třeba základní nábytek, tak potom to pro ně vlastně znamená úplně zásadní zlom v životě. Kdo nebydlí, tak tu pomoc potom velmi vítá a je to vidět.